Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je už 7. dubna 2020 a my začínáme naše putování po různých serverech. Začneme na serveru, na kterém jsme dlouho nebyli, a tím je server pana Mariana Kechlibara. Na němž dnes vyšel článek s tímto titulkem: Sever proti jihu, aneb kdo to zaplatí? Koronavirová krize znovu oživila spor v uvozovkách spořivých a zadlužených států, zase v uvozovkách zadlužených států, o to, jak má fungovat eurozóna. Ve starořeckých pověstech vystupuje slepý věštec Teiresias, který by se nestratil ani dnes. Například to, že její bohyně Héra na 7 let proměnila v ženu, by v genderfluidním hnutí jistě vyvolalo obrovské nadšení, méně už pak skutečnost, že to byl vlastně trest. Teiresiovou specializací bylo předpovídání budoucnosti, při kterém spoléhal zejména na duše mrtvých, přivolané ze záhrobí, krví obětovaných zvířat a podobně. Prý byl přitom docela přesný. Moderní následovníci věštce Teiresia se zabývají podobnou činností, totiž předpovídáním ekonomického růstu. Například česká vláda nám nyní vážně tvrdí, že růst pro rok 2021 odhaduje na 3,1%. Jak pěkně to mají spočítané na 10%. Inu pašáci. V proskleném ofisu dneška není ovšem místo pro obětní oltář, který byl dávno nahrazen kávovarem a automatem na barelovou vodu. Snad i tím lze vysvětlit, že prognostici dnešní doby jsou ve svých odhadech podstatně méně přesní než jejich legendární předchůdce Teiresias. Bez dobrých kontaktů v záhrobí je přece jen věštění budoucnosti o dost obtížnějším úkolem. Koronavirová epidemie, klasická černá labuť, udělala z veškerých nedávných prognóz ekonomického vývoje řezanku. Jestliže se ještě před 2 měsíci v Evropě prorokoval mírný, asi 1% růst, v závorce řeč evropského komisaře Gentiloniho ze 13. února tohoto roku, je tam na ní i odkaz, dnes po restriktivních opatřeních, která přiškrtila ekonomiku, to vypadá na poměrně drsný pokles široko daleko. Místo toho, aby vlády od svých občanů peníze vybíraly, jsou postaveny spíš před otázku, jak zabránit kolapsu příliš mnoha firem naráz. Příslušné finanční rezervy má ovšem málo který stát, dokonce i Norsko, které si vytvořilo velký fond na horší časy, musí řešit otázku likvidity, protože ten fond se vesměs skládá ze sbírky cenných papírů, které se v krizových časech nedají prodat úplně obratem ruky a za dobrou cenu. Ale norské starosti by ve zbytku Evropy chtěli mít. Žádná vláda si teď nebude moci dovolit říci svým živnostníkům a firmám: běžte se pást. To by politicky nepřežila. A nejsou-li tedy rezervy, bude se stimulovat na dluh, což je problém hlavně na silně zadluženém jižním křídle Evropské unie, které je přitom epidemií postiženo nejhůře. Španělsko a Itálie mají hodně mrtvých, i Francie je na tom dost špatně. Jižní země si sebou táhnou velký a těžký kufr dluhů už z minulosti. V jejich ekonomikách přitom hrála významnou roli turistika, což je na oficiálních číslech dobře vidět. A turistika teď v podstatě přestala existovat. Na jak dlouho, to nikdo neví.
Oficiální čísla nejsou všechno. Kolem turistického ruchu tradičně existuje i spousta pracovních příležitostí na černo, ve kterých dostávají lidi peníze na ruku a bez papírů. Pokud vás někdy zajímalo, jak můžou kraje typu jihošpanělské Andalúzie s brutální nezaměstnaností přes 20% vůbec nějak fungovat, tak přesně takhle. Místní vlády to víceméně tolerují, protože je to ve všeobecné mizérii přece jen změkčující faktor a jeho důsledným potlačováním by si nadělali hodně nepřátel. Nicméně s tím je teď taky konec. Bída na periferiích bude tím pádem, alespoň dočasně, daleko silnější než v dobách, kdy bylo každé Airbnb rezervované na týdny dopředu. A to je turistika jenom jedním z mnoha postižených odvětví. Není divu, že jižní politici panikaří a volají po pomoci ze severu, který je na tom přece jen lépe než oni. Jejich snem jsou koronabondy, společné dluhopisy celé eurozóny, které by pokryly současný ekonomický propad. A to je přesně to, co politici ze zemí jako Nizozemsko nebo Německo nechtějí připustit. Společné ručení za dluhy je pro tamní voliče tabu. Bylo by lákavé dívat se na tenhle spor čistě morálními brýlemi. Utráceči a flákači chtějí po zodpovědných lidech, aby je vytáhli z průšvihu. Docela dost lidí to taky dělá a na pravici je tahle optika poměrně populární. Sám jsem nepřítel velkého zadlužování, ale takhle jednoduché to zase není. Hlavní problém jižních států není ani tak v míře zadlužení, jako v tom, že mezi nimi a severem se v různých ekonomických parametrech rozevřely pořádně široké nůžky. Například ještě kolem roku 2000 byla Francie z hlediska podílu vývozu na HDP podobnou mocností jako Německo. Dnes se mu dívá na záda, a to z pěkné dálky. Itálie, ta je na tom ještě mnohem hůř. V podstatě se nikdy nevzpamatovala z velké krize roku 2008. Každý má pro tento vývoj svoje oblíbené vysvětlení. Někdo poukazuje na nevhodnost jednotné měny pro tak rozdílné ekonomiky. V závorce z německého hlediska je euro slabé a značně stimuluje německý export. Pro jižní státy je zase moc silné. Jiný zas rád argumentuje kulturními rozdíly, což se mi osobně ale moc nezdá. Korupce, mafie a siesta se kolem Středozemního moře vyskytují odjakživa. Nezačalo to náhle až po roce 2000, ale ve druhé půlce 20. století byly státy jako Itálie a Francie docela ekonomicky živé a rychle bohatly. Pak jsou tu ještě další argumenty, netak moralizující, jako je třeba stárnutí populace a odliv mladých mozků do ciziny, případně také vzestup Číny, co by průmyslové velmoci, která dokázala vytlačit Italy a Francouze z trhu levnějšího spotřebního zboží. Nejspíš bude těch faktorů víc. Každopádně s tímto nepříznivým vývojem nedokázali v postižených zemích nic udělat levicové vlády, pravicové vlády, nacionalistické vlády, probruselské vlády, ani nikdo další. Románské státy jsou na tom dnes ekonomicky mnohem hůř než Německo a na něj navázané země typu Nizozemska. V nedávné minulosti vesměs udělali striktní rozpočtové škrty, takže dalšího prostoru k šetření už zas tak moc není. V závorce třeba italské škrty byly velmi bolestivé. Také Španělé museli proškrtat například zdravotnické výdaje a dnes jsou pod evropským průměrem, což je znát.
A do toho přišla další krize daná koronou. Hrozí z toho řecký scénář, ale v daleko větším měřítku. Podíváme-li se ovšem na situaci z perspektivy německého voliče, je dost patrné, že se nebude chtít dělit a že nejde o sobectví, kterým zas tak rádi argumentují Jižané. Ona totiž v těch grafech, které ukazují raketový růst německých vývozů, zaniká jedna důležitá okolnost. Zisky z tohoto exportního boomu se rozhodně nerozdělily mezi německé obyvatelstvo rovnoměrně. Řadový Němec, zvlášť důchodce, a těch je v zestárlém Německu hodně, musí v každodenním životě hospodařit dost opatrně, aby vyšel. Jedním z určujících výdajů, který ovlivňuje životní úroveň, je nájemné, které ve velkých německých městech poslední dobou značně narostlo. Dost na to, aby z toho aktuálně v Německu byl významný sociální problém. A městští Němci přitom tradičně žijí v nájmu až do smrti. Jen menšina obyvatel Mnichova, Berlína či Kolína nad Rýnem svoje byty vlastní. V Berlíně jen 14%, v málo kterém velkém městě je to nad 25%. Podrobný přehled podle okresů v PDFce můžete najít v tom článku. V téhle situaci by se nikdo nehnal do toho poslat na sklonku života část svých úspor cizincům na sanování problémů, za jejichž vznik necítí zodpovědnost. A nelze to po něm ani spravedlivě chtít. Společné koronabondy tak nejspíš nebudou. To by neprosadila ani Merklová, ani nikdo jiný. Co tedy bude? Nejsem Tejrézias a nemám kontakty v záhrobí, abych to dokázal říci přesně. Nicméně jižním státům hrozí ekonomický kolaps. Svého času, dokud ještě platili pesetou a lirou, se tyhle země z problémů dostávaly tištěním peněz, které je pro voliče stravitelnější, než sebrat jim přímo úspory z účtu. Co na tom, že efekty jsou podobné, na psychologii záleží. Dnes tedy tisknout peníze nemůžou, ale Evropská centrální banka by mohla. Tudíž lze očekávat, že představitelé jižních zemí budou tlačit na to, aby s tím začala. Na takové návrhy tradičně Němci říkávali nein, ale otázka je, zda jsou v pozici, aby neajnovali i nadále. Když bylo v problémech Řecko, mohli si dovolit tvrdší postoj. Řecká ekonomika přece jen představovala mizivé procento celé eurozóny. Italská, well, to už je problém zcela jiných rozměrů. Ta by sebou mohla strhnout několik dalších a vyvolat dominový efekt s těžko odhadnutelnými následky. A to není v zájmu Berlína. Proto si myslím, že k nějakému tisku peněz na evropské úrovni dojde. Moc jiných politicky průchodných možností totiž není. Tak to byl článek pana Mariana Kechlibara a my se teď podíváme na server info.cz a řekla bych, že tady někdo už má strach o své dobré bydlo. Článek vyšel včera pod titulkem Skolabují exekutoři i soudy a z věřitelů se stanou dlužníci. Varuje před změnami šéf exekutorů Plášil. Ministerstvo spravedlnosti navrhlo kvůli koronavirové pandemii výrazné změny v exekucích. Domnívám se, že jsou ušity horkou jehlou a bez dopracování způsobí, že z věřitelů se stanou dlužníci a dojde rovněž k totálnímu kolapsu soudů a exekutorských úřadů. Dosavadním dlužníkům se též podstatně zkomplikuje život. Říká ale v rozhovoru pro Info.cz
prezident Exekutorské komory České republiky Vladimír Plášil. Navrhované změny jsou součástí takzvaného Lex COVID, který řeší rovněž pravidla insolvencí, oddlužení či problémy se zmeškanými lhůtami. Návrh bude dnes projednávat ústavně právní výbor Poslanecké sněmovny a následně rovněž celá sněmovna. Otázka. Jak hodnotíte současné záměry Ministerstva spravedlnosti na uzákonění nových pravidel pro zastavování exekucí? Domnívám se, že jsou ušity horkou jehlou a bez dopracování způsobí, že z věřitelů se stanou dlužníci a dojde rovněž k totálnímu kolapsu soudů a exekutorských úřadů. Dosavadním dlužníkům se též podstatně zkomplikuje život. Znamenalo by to, že by již ty dluhy, u nichž by k zastavení exekuce došlo, nebylo nutné splácet? To je zajímavá otázka. Pokud by hmotně právní nárok nebyl promlčen, tak by mohlo být znovu vymáháno zcela určitě. Ústavní soud také dlouhá léta judikuje, že náklady zastavené exekuce je třeba uložit k úhradě dlužníkovi, protože nelze vyloučit, že by v budoucnu dlužník mohl nabýt nějaký majetek. To znamená, že by věřitelé v dalších exekucích nuceně vymáhali na dlužnících i tuto povinnost. To vše se může reálně stát, pokud projde nějaká varianta plošného zastavení exekucí. Naše profesní komora zdůrazňuje potřebu individuálního přístupu v každé jednotlivě vedené exekuci. To mohou posoudit pouze soudní exekutoři, kteří každou jednotlivou exekuci vedou individuálně. No, jak to soudní exekutoři dosud individuálně všechno posuzovali, o tom je zpráv všude možně dost a dost. To je moje poznámka a pokračujeme. Jak hodnotíte nyní chystané změny týkající se insolvencí a takzvaný Lex COVID? Pokud se týká insolvencí, domnívám se, že insolvenční správci, jako ti nejpovolanější specialisté, podají rovněž vyjádření, které budou nepochybně konzultovat s insolvenčními soudy. Kuloárně mi je známo, že budou mít k navrhované zákonné úpravě rovněž řadu závažných připomínek. Zdá se vám vhodné prominutí zmeškaných lhůt? Prominutí zmeškaných lhůt již upravují v civilním a exekučním řízení konkrétní ustanovení občanského soudního řádu. Pokud jsou v této části předkládaného návrhu uvažovány další úlevy, měly by být omezeny pouze na dobu trvání nouzového stavu. Měly by podle vás být nyní možnosti oddlužení širší, jak se navrhuje? Asi bych tuto možnost nevylučoval, nicméně je zapotřebí získat seriózní stanovisko insolvenčních soudů a insolvenčních správců. Jaká opatření či změny legislativy by podle vás byly nyní vzhledem ke koronavirové pandemii vhodné a potřebné? Problém je třeba řešit komplexně, avšak nikoli úplně plošně. Postrádáme, že navrhované znění zákona absolutně neřeší desítky tisíc dalších exekucí, které nevedou soudní exekutoři. Mám na mysli výkon rozhodnutí prováděný soudy, daňové exekuce prováděné finančními a celními úřady, správní exekuce prováděné orgány státní správy, například zdravotními pojišťovnami a orgány územní samosprávy obce a města. Jak vidíte, je zde zjevná disproporce mezi posuzovanými právy a povinnostmi účastníků v jednotlivých typech exekucí, přičemž stát se snaží upravit pouze a jedině exekuce vedené podle ustanovení exekučního řádu. Legitimní by bylo upravit všechny exekuce s upřednostněním individuálního přístupu před přístupem plošným.
Jak dopadá současný nouzový stav na výkon exekucí? Soudní exekutoři sledují současnou vládní i rezortní zákonodárnou iniciativu velmi pozorně. Pokud zde působí téměř 20 let jako služebníci státu v postavení orgánu veřejné moci, upozorňují, že stát by jim měl odpovídajícím způsobem kompenzovat všechna případně schválená, v uvozovkách úlevná opatření, protože oni je musí zadministrovat. To vše za situace, kdy musí platit mzdy a zákonné odvody svým zaměstnancům a dále všechny režie, představované nájmy, energiemi, kancelářskými potřebami, IT technikou a tak dále. Předpokládám, že stát si nepřeje, aby soudní exekutoři zkrachovali a na úřady práce poslali cirka 3,5 tisíce zaměstnanců. Vždyť soukromé soudní exekutory má nadpoloviční většina členských států Evropského společenství a takové státy, jako jsou USA, Spojené království, Kanada a další. Jaká doporučení vydala exekutorská komora ČR exekutorům vzhledem ke stávající koronavirové pandemii? Pokud to mohu shrnout, tak se jedná zejména o těchto 6 rychlých opatření. Za prvé, dočasné omezení vyklizení prostor k bydlení. Za druhé, dočasné odložení dražeb movitých věcí. Za třetí, dočasné zvýšení finanční částky, která nepodléhá exekuci při soupisu movitých věcí. Navýšení z dvojnásobku životního minima na částku vyšší, například na trojnásobek životního minima, nejde-li o vymožení výživného nebo jiné přednostní pohledávky. Za čtvrté, DPH. Podle paragrafu 110 zákona o dani z přidané hodnoty může vláda, je-li vyhlášen nouzový stav, provést nařízením úpravu sazeb daně nebo přeřazení zboží mezi sazbami daně, popřípadě legislativní cestou. Za páté, příslušenství a smluvní pokuty přirostlé v určitém období 3 měsíce se v exekučním řízení nebudou vymáhat až na výživné a jiné přednostní pohledávky. Za šesté, započítávání na jistinu. Plnění vymožené v určitém období se přednostně bude započítávat na jistinu dluhu, čímž se sníží pro následující období nárůst příslušenství. V závorce, až se opětovně rozběhne. Vis bod 5. Lex COVID a exekuce, některé návrhy ministerstva spravedlnosti. Zastavování exekucí. Soudní exekutoři budou mít povinnost rozhodnout o zastavení exekuce v případě, že po dobu posledních 3 let nedošlo k částečnému uspokojení vymáhané povinnosti nebo nebyl-li po tuto dobu zjištěn či zajištěn žádný majetek. Rozhodnutí o zastavení by mohl odvrátit věřitel, který by na výzvu soudního exekutora složil zálohu na náklady exekuce. Dále moratorium. Konkrétně návrh zavádí moratorium na provádění některých úkonů exekuce v době nouzového stavu a bezprostředně po něm, a to do 30. června 2020. Do té doby by nebylo fakticky možné provádět dražby nemovitostí, sloužících k bydlení a zabavování věcí, to je takzvaná mobiliární exekuce. Týkalo by se to i exekucí zahájených před tímto obdobím. Toto omezení by se nevztahovalo na vybrané přednostní pohledávky, například vymáhání výživného, pohledávek náhrady újmy způsobené poškozenému ublížením na zdraví a pohledávek náhrady újmy způsobené úmyslnými trestními činy.
přednostní započítávání plateb na jistinu. Cílem změny je prevence proti zadlužení spotřebitelů. Navrhovaná změna má dlužníkovi usnadnit splácení dluhu a předcházet situacím, ve kterých není fakticky schopen splatit dluh, protože příslušenství stále narůstá. V souvislosti s v uvozovkách koronavirovou situací můžeme očekávat zvýšení zadluženosti lidí, například v důsledku půjček, které si vezmou kvůli výpadku v příjmech. Návrhem se bude bránit enormně narůstajícímu příslušenství, které zvyšuje celý dluh. Změní se tedy pořadí započítávání jistiny a příslušenství, například úroku. Stanoví se, že dlužník nejprve plní na jistinu, pak teprve na příslušenství. No vida, přátelé, že to jde, když se chce. Další návrhy. Vyloučení daňového bonusu z exekuce. Úprava vyloučí daňový bonus vzešlý z daňového zvýhodnění na vyživované dítě z exekuce. Ten je dnes na základě judikatury plně postižitelný v exekuci. Pomoci to může především rodinám s malými dětmi, které jsou současnou situací mnohdy postiženy tím, že rodič z důvodu péče o dítě nepobírá plnou mzdu, ale pouze ošetřovné, to může být významnou pomocí. Úprava exekuce odstupného. Změna zohlední smysl odstupného při propouštění z pracovního poměru jako částky, která nahrazuje několik platů. Nebude možné postihnout odstupné jako jednu částku. Dlužníkovi zůstane v takové situaci víc prostředků. Další, navýšení limitu u dražeb nemovitostí z 30 tisíc korun na 100 tisíc korun. Návrh zvyšuje výši jistiny dluhu, při jejímž překročení je možné vydražit nemovitost, kterou dlužník obývá. Pro dluhy menší než 100 tisíc korun bez příslušenství a nákladů by nemělo být možné prodat dlužníkovi střechu nad hlavou. Tady je otázka, jestli těch 100 tisíc není ještě příliš nízká částka, ale ještě poslední věc. Vstup do oddlužení živnostníkům za stejných podmínek jako ostatním fyzickým osobám. Nesouhlas věřitelů již nebude překážkou vstupu živnostníků do oddlužení. Dnes odůvodněný nesouhlas byť i jednoho věřitele zabrání vstupu živnostníka do oddlužení, což může vést až ke konkurzu. Tak vážení a milí přátelé, toto je jedna z mála dobrých zpráv, protože ty změny, pokud se teď zavedou, tak by potom mohly zůstat v platnosti i nadále. Víme, že náš exekuční zákon je naprosto šílený a absolutně proti veškerým dobrým mravům. No a nemůžeme se divit, že exekutoři si stýskají. Další zprávu vezmeme také ze serveru info.cz. Nikdo z nás nemá detailní plán, přiznal Hamáček. Nouzový stav bude do konce dubna. Poslanecká sněmovna odsouhlasila návrh vlády na prodloužení nouzového stavu o další měsíc, tedy do 30. dubna. Během dopolední sněmovní rozpravy opozice tepala kabinet především za to, že vysílá do veřejného prostoru nejednoznačné či dokonce protichůdné vzkazy. Nemá plán a jedná v chaosu. Výtky opozice de facto potvrdil ministr vnitra a předseda krizového štábu Jan Hamáček, když řekl, že nikdo nemá detailní plán A, B, C, D, jak epidemii koronaviru zvládnout, protože ta situace se průběžně vyvíjí, vysvětlil Hamáček. Z mého pohledu jsme všichni v situaci, kterou neznáme,
To, čemu čelíme, je největší bezpečnostní výzva pro Českou republiku od druhé světové války a všichni se snažíme s tou situací vyrovnat a zvládnout ji. Pokud se nás ptáte, co je cílem, tak cílem je samozřejmě zvládnout tu situaci a virus porazit. A jak to chceme dělat? Chceme to dělat tak, abychom co nejméně vystavili naše občany nějakému zbytečnému riziku, uvedl Hamáček v úvodu svého sněmovního projevu. Zde si mimo jiné všimněte, vážení přátelé, že zmiňuje jako paralelu druhou světovou válku, o čemž už jsme hovořili několikrát, že se to přímo nabízí. Je de facto, jde o to, že svět se absolutně mění, mění se světoví hegemoni a co je na tom velice nebezpečné, je mimo jiné i to, že všichni víme, proti komu zejména směřovala druhá světová válka a je otázka, bylo to Rusko samozřejmě, a je otázka, jak se celá ta situace bude vyvíjet. Zpočátku to vypadalo, že se to pro Rusko vyvíjí velice dobře, ale mezi tím započal skutečně lítý boj ze strany amerických státních elit, což pociťujeme i u nás, jako kdyby ty pozitivní změny, které očekáváme vzhledem k celé té přestavbě světa, dá se říct, nebo mocenské struktury ve světě, tak se prozatím jakoby příliš nedějí s výjimkou tedy komediantů, z nichž velká řada už byla odstavena a svá korýtka už nikdy neuvidí bez ohledu na to, jestli si to uvědomují nebo ne. Takže ta situace je velmi vážná, není vůbec vyhráno. Mimo jiné v této souvislosti zmíním projev anglické královny, která také zmínila něco v tom smyslu, že jí to připomíná nebo že si vzpomněla na rok 1940, kdy hovořila k národu. A včera v noci jsem si poslechla otázky a odpovědi Valérie Pjakina a ten tu situaci analyzuje tak, protože jak víme, tak pan prezident Ruské federace Vladimír Vladimirovič Putin prodloužil placenou dovolenou v Rusku o další měsíc, tak Valery Pjakin hovořil znovu o nebezpečí, které v současné době Rusku hrozí. Víc o tom zatím říkat nebudu, potřebuju si to ještě nechat jednak uležet a počkáme si na profesionální překlad. Takže proto asi i ty zmatky u nás a já osobně bych řadila právě ty teze nebo tendence k promořování právě k útoku pohůnků amerických státních elit. Mimochodem tím, že pan prezident Zeman prohlásil, že pana Prymulu odmění řádem Bílého lva, tak v tuto chvíli to vypadá jako by cílem bylo odstavit toho člověka od moci, nebo jak to nazvat, říkáme tomu polibek smrti, nemáme na mysli smrt skutečnou, ale zcela jiného druhu. Nedávno podobný manévr pan prezident provedl v souvislosti následně potom se zvolením pana Křečka do úřadu ombudsmana a ten polibek dostala paní Válková tím, že byla označena za vynikající kandidátku a všichni víme, co se potom dělo. Jinak ještě k tomu panu Prymulovi bych chtěla říct, že je to velmi urputný zastánce očkování, čili když si dáme tyto věci dohromady, tak nám z toho vychází docela slušná mozaika, docela slušný obrázek toho, co se asi děje. No a teď pokračujeme v článku, omlouvám se za to odbočení. Pan Hamáček tedy říkal, že se jedná o největší ohrožení od druhé světové války a že
to chtějí dělat tak, aby co nejméně vystavili naše občany nějakému zbytečnému riziku. Pokračuji v článku. Předseda ČSSD a ministr vnitra sice navrhoval prodloužení nouzového stavu o měsíc, dle svých slov ale dopředu počítal s tím, že ho sněmovna prodlouží jen o 2 týdny. Respektuji, že poslanecká sněmovna má právo vládě nevyhovět a prodloužit to jenom na 14 dní. Dobře, tak se tady sejdeme za 14 dní znovu, tuto diskuzi si zopakujeme a můžeme se bavit o tom, zda tedy těch dalších 14 dní vláda dostane nebo nikoli. Ale já jsem přesvědčen, že pokud máme mechanismy na dobu krize, tak je máme využívat a máme je využívat řádně. Opozice vládu nabádá, aby začala povolovat šrouby, aby některá restriktivní opatření začala rušit. To vláda na jednu stranu začíná dělat. Hamáček současně varoval před přílišným optimismem. Ta situace není jednoduchá, nejsme na konci a některá velmi složitá rozhodnutí nás ještě čekají. Snažím se i jako předseda ústředního krizového štábu komunikovat se všemi politickými stranami a subjekty, tedy politickými silami, řekl ne stranami, a subjekty, snažím se vysvětlovat kroky, které děláme a jsem k tomu připraven i do budoucna, pravil Hamáček. Premiér Andrej Babiš to ještě předtím řekl zcela na rovinu. Podle něj je nouzový stav v dané chvíli ještě pořád v zájmu občanů. Předseda vlády také vyloučil, že by se vláda chystala přistoupit k postupnému promořování populace, jak se o tom v pondělí zmínil náměstek ministra zdravotnictví Roman Prymula. Epidemie koronaviru má jednu zásadní vlastnost. Když se vymkne kontrole a dojde k prudkému růstu, je prakticky nemožné ji dostat znovu pod kontrolu. V ten moment nemáme kontrolu my, ale pravidla určuje virus. Nedovolme proto, abychom předčasným ústupem z dosavadních omezení vystavili naše obyvatele zvýšenému nebezpečí, vysvětlil Babiš. Ve zkratce lze říct, že opozice vládě vyčítá především chaotičnost v přijímaných opatřeních. Nelíbí se jí také způsob, jakým zástupci vlády informují o chystaných opatřeních. Lídři opozice mají za to, že je řada výroků vládních politiků přinejmenším zmatečná, někdy i protichůdná. Bohužel jsme tu neustále svědky protichůdných a zmatečných vyjádření čelních představitelů státu, kteří místo, aby nás ujišťovali o profesionalitě řízení státu v těchto těžkých dobách, jen prohlubují nejistotu a obavy nás všech. Řekl třeba předseda Pirátů Ivan Bartoš. Piráti proto chtějí schválit doprovodné usnesení, ve kterém by sněmovna požádala vládu, aby do 20. dubna seznámila veřejnost s konkrétním plánem pro zvládnutí pandemie koronaviru a jejich důsledků v České republice. Konkrétně chtějí například transparentní plán pro aktuální a dlouhodobé zásobování a distribuci ochranných pomůcek do zdravotnických, sociálních a jiných zařízení, včetně konkrétní informace o zapojení českých firem, vývoj počtu nakažených a další kritéria, podle kterých vláda zváží postupné uvolňování všech omezujících epidemiologických opatření, anebo jasná a předvídatelná opatření, kterými chce kabinet zmírnit ekonomické dopady krize. Podobně mluvili zástupci ostatních opozičních formací. A to už snad ani číst nebudeme, protože to je pořád dokola totéž. Jinak dát nejprve karanténu, úplně umrtvit ekonomiku a potom začít promořovat, to skutečně nedává příliš velký smysl. Je to jako by ránu mělo dostat obojí, nejprve ekonomika a potom následně zdraví občanů. Jedinou výjimkou by bylo, kdyby si mohli být jisti ti, kdo to navrhují, a to si být nemohou, že v tuto chvíli
už by to postupné promořování de facto ukončilo tu koronavirovou krizi. Nicméně to je scénář, který prozatím v těch globálních notách obsažen není, takže i kdyby tomu tak být mohlo, tak rozhodně Česká republika by takový postup odnesla, protože, jak víme, tak globální hráči prozatím všichni tvrdí, že pandemie tady je a že je zlá a my víme, proč mimo jiné se to všechno děje. Přeorganizovávání světa, dopady na ekonomiku a prakticky na každou oblast našeho života. Jak jsme to už několikrát říkali a i citovali z článků některých osobností, tak po pandemii koronaviru bude svět úplně jiný než dnes. Na co se můžeme určitě těšit, je zemědělství, určitě, o tom jsem přesvědčená, na 100%. Si budeme budovat opět potravinovou soběstačnost, bude se budovat i průmysl, některý průmysl a hlavně zdroje, to všechno by mělo přijít do rukou státu. Ovšem otázka je, jak to bude s dalšími záležitostmi, bylo by velmi dobré, bylo by to záhodno, bylo by to nutné, aby zůstalo zachováno drobné a střední podnikání, ale tomu teď bohužel hrozí opravdu minimálně, když to řeknu velmi jemně, těžké časy, ale já osobně se domnívám, že pokud mají ty změny proběhnout hladce, bez nějakých protestů a podobně, takže bude muset vláda nějak vymyslet a nějak najít peníze pro ty lidi, které ta současná situace opravdu odrovnala a to jsou prakticky všichni lidé, kteří jakýmkoliv způsobem pracovali v cestovním ruchu nebo vytvářeli služby pro cestovní ruch typu doprava a podobně. Viděla jsem dnes článek, že Smartwings žádají o podporu státu, protože mají problémy a tak to bude i třeba s autobusovými dopravci. Určitě vlaky na tom nebudou dobře. Vezměme si i to, jak se málo jezdí do práce a představme si městskou hromadnou dopravu. To, když se podíváte na některé snímky a vidíte, že jezdí tramvaj a v ní je jeden člověk, no tak je jasné, že i na dopravce, na dopravní podniky to bude mít ohromný dopad a samozřejmě negativní. Čili je to na vládě, aby vymyslela nějaké postupy a zajistila finanční krytí, alespoň pro přežití všech lidí, aby lidé nepřicházeli o poslední majetek nebo o nějaký malý majetek, který třeba ještě mají, a aby lidé, kteří nemají vůbec žádný majetek, se nestali ze dne na den de facto bezdomovci. Pokud toto vláda zajistí, tak se nebojím o to, že by český národ si s touto situací neporadil, všichni si vykasáme rukávy a půjdeme pracovat tam, kde to bude třeba, kde to bude nutné, a další velmi pro nás příznivá věc na tom je to, že se opět navracíme k národním státům. Byť Evropská unie už začíná zase kopat. Narazila jsem dnes na článek na Seznamu zprávách, který měl titulek Kdože to selhal při řešení koronavirové krize? Nikoli Evropská unie, členské státy selhaly, to parafrázuji, ten titulek zněl jinak, tak jsem ten článek raději ani nečetla, protože to nemá smysl zabývat se jednoznačnými nesmysly. Ale připravme se na to, že Evropská unie se také nevzdá bez boje, tak jako se bez boje nevzdají americké státní elity alias bažiny. V
tomto kontextu je opravdu nejen nespravedlivé nebo dokonce bolestné, ale doslova nesmyslné to, co se stalo minulý pátek, a sice odstranění sochy maršála Koněva, protože nás to oddaluje od Ruska, s nímž bychom potřebovali spolupracovat, a to nejen kvůli sobě, ale prostě proto, aby i to Rusko mělo určitou oporu, nebo jak bych to nazvala teď, vlastně sice spolupracuje s USA, víme, že Donald Trump je Rusku nějakým způsobem nakloněn, tu spolupráci má Rusko rozvinutou na všech frontách, ale proti tomu zlu skutečnému stojí v podstatě samo, protože uvědomme si, že Rusko je ten prvek, který se sformoval jinak, v naprosto jiné kvalitě, než jak si představovali nejen bažiny, ale dokonce i globální prediktor. Takže ačkoliv globální prediktor situačně s Ruskem spolupracoval a doufejme, že stále ještě spolupracuje, tak ale jakmile porazí bažiny, tak si na Rusko pořád dělá stejný zálusk jako dřív, a v tom je opět ta paralela s druhou světovou válkou, a nejen s ní, předtím sehnali na Rusko prostřednictvím Napoleona, nejprve ty globální elity používali Francii proti Rusku, kterého se odjakživa chtěli zmocnit, potom Německo. A zatímco Čína je jejich vypiplané dítě, Čínu chtěli, aby vládla určité části světa, a dobře víme, jak v té Číně to vypadá, jak se tam zkouší nebo už je odzkoušen ten kreditní systém, kdy bude člověk 24 hodin denně sledován a za nesprávné chování pokutován a za v uvozovkách správné chování zase odměňován. Takže Čína, byť se může přiklonit i jinám, domnívám se, například k tomu Rusku, tak ale v tuto chvíli to je projekt globálního prediktora a v rámci toho projektu pro nás není počítáno s ničím dobrým. Je tady pro nás kalkulována a plánována otrocká práce, nízká spotřeba, život přibližně jako ve středověku. Takže je to jedině Rusko, kdo se snaží dosáhnout takového stavu ve světě, kde by život byl klidný, spokojený, ve spolupráci a tak dále. To už všechno znáte. A bohužel v tuto chvíli my se od toho Ruska stále více vzdalujeme, místo abychom se jakkoliv snažili mu přiblížit. Včera vyšla zpráva na Novinkách. Radikálové zaútočili na českou ambasádu v Moskvě kvůli Koněvovi. Ruští ultranacionalističtí radikálové z uskupení Jiné Rusko v neděli zaútočili na areál českého velvyslanectví v Moskvě kvůli odstranění sochy maršála Ivana Koněva z Davids. Na plot vyvěsili rudý transparent s nápisem Stop fašismu. Do areálu také hodili dýmovnici. Až takovou reakci jsme nečekali, řekl Novinkám velvyslanec Vítězslav Pivoňka. Nejde podle něj ani tak o upevnění transparentu na plot, ale hlavně o vhození dýmovnice, což už je bezpečnostní riziko. Byl jsem v tu dobu v areálu a viděl jsem i dým z dýmovnice, dodal. Na dýmovnici vylila ochranka vodu a počkala, až přestane kouřit. Akci označil ambasádor za předem připravenou, což vyplynulo ze záznamu bezpečnostních kamer. Skupina měla dvě části, jedna natáhla transparent a jeden hodil dýmovnici, uvedl velvyslanec. Další skupina podle něj na akci dozírala. Velvyslanec uvedl, že okamžitě zasáhl policista, který chrání budovu. Během 5 sekund je začal pronásledovat, zranil se u toho, řekl Novinkám Pivoňka.
Podtitulek Extrémisté, naše tanky budou v Praze. Večer pak jiné Rusko zveřejnilo na svém facebookovém profilu fotografie z akce a uvedlo, že se uskutečnila kvůli soše maršála Koněva. Strana současně vyzvala, aby na její odstranění z Davids reagovalo nejen ruské ministerstvo zahraničí, ale také ministerstvo obrany, aby rusofobie nebyla beztrestná. Naše tanky budou v Praze. Rusko je vše, ostatní není nic. Stojí v provolání radikálů. Pivoňka uvedl, že na odstranění sochy reagovala 3 ruská média. Informace se objevila ve zpravodajství TV Vremia či ve zpravodajském pořadu Vesti zpravodajské stanice Rasia 24. Tématu se věnovala i Rasia 1 v pořadu předního propagandisty Dmitrie Kyseljova Vesti na nedělu zprávy týdne. Odstranění památníku bylo nahlíženo výhradně z ruského pohledu. Podtitulek Odštěpenci od Žirinovského. Neregistrovaná ultranacionalistická levicová strana Jiné Rusko, která akci podnikla, je považovaná za extrémistickou. Založena byla v roce 2010 bývalými členy zakázané nacionál-bolševické strany. U jejího vzniku stála v roce 1993 skupina ultranacionalistů kolem nedávno zesnulého literáta Eduarda Limonova, kteří se odštěpili od ultranacionalisty Vladimíra Žirinovského. Jiné Rusko je postbolševická strana, která je protiamerická, protikapitalistická a antiglobalizační, současně ale i protičínská a extrémně nacionalistická. Jejími hesly jsou národ, vlast a socialismus. Upřednostňuje přímou akci, ve znaku má ruční granát. Strana podporovala anexi Krymu a její členové se zapojili do války na Donbasu na straně separatistů v takzvaných interbrigádách. Takže přátelé, je to jasné, celé to bylo domluvené. V pátek byla stržena socha maršála Ivana Stěpanoviče Koněva a hned na to byli připraveni tito Žirinovci. Všechno jsou to akce Bažin, které se snaží rozeštvat národy mezi sebou a vyvolat nějaké nepokoje. A toto samozřejmě vyhovuje i globálnímu prediktorovi, protože ten rozhodně nepodporuje spolupráci mezi Ruskem a Evropou a už vůbec ne spolupráci mezi Ruskem a dalšími slovanskými zeměmi. Ale je tady další vlaštovka, zárodek dobré zprávy. Rozhodnutí Moskvy omezit vývoz obilí vyvolalo ve světě poplach. Článek vyšel dnes na prvních zprávách. Ruská vláda zavedla kvóty na vývoz obilí a pokud Rusko dříve vyvezlo 43,3 milionu tun, nyní se tato úroveň snížila o 7 milionů tun, hlásí Valeurs Actuelles. Mezinárodní organizace se zároveň obávají, že v důsledku těchto omezení bude narušen celý dodavatelský řetězec. Rusko zavedlo kvóty na vývoz plodin do konce června, píše Valeurs Actuelles. Patří sem pšenice, kukuřice, ječmen, žito. Toto opatření je spojeno s obavami z nekontrolovatelné epidemie koronaviru. Ruská vláda tak chce, aby se na domácí trh dostalo zrno nejprve, aby jim mohli zabezpečit ruské občany. Nový zákon uvádí, že tyto obiloviny jsou důležité pro vnitrostátní trh. A proto za epidemie chtějí úřady udržovat zásoby a vyhýbat se zvyšování cen. Rusko obvykle vyváží 43,3 milionu tun obilí a z toho 35 milionů tun činí pšenice.
Nyní byla tato laťka snížena o 7 milionů tun. Zároveň však neexistují žádná omezení obchodu s Kazachstánem a Běloruskem, s nimiž má Rusko celní unii. Vůdci Světové zdravotnické organizace a Světové obchodní organizace však vyjádřili obavy z důsledků takových omezení. No najednou mají obavy, ale že Rusko je 10 let nebo jak dlouho pod sankcemi, to obavy samozřejmě neměly. Podle nich může zavedení kvót na vývoz obilí narušit dodavatelský řetězec potravinářských výrobků na světě. Skutečnost, že Putin upřednostnil zájmy vlastního obyvatelstva před Západem, je očividně dráždivá. Ovšem je to také poněkud schizofrenní, protože ještě donedávna se západní tisk varovně pozastavoval nad mohutným ruským obilným vývozem. Ono to také nejspíš souvisí s tím, že některé státy zablokovali ruskou variantu rezoluce o boji proti pandemii a vlastně sankce proti Rusku trvají dál, tak uvidíme, jestli se svět umoudří a sankce konečně zruší nebo ne. Potom je zde opravdu kuriózní zpráva, která zřejmě věstí také lepší časy, a sice Trump potvrdil právo USA na těžbu přírodních zdrojů na měsíci. Tak vážení přátelé, to je skutečně gól. A domnívám se, že to je první krok k tomu, aby se v budoucnu vyjevilo, že Spojené státy americké na měsíci vůbec nebyly. Nejprve řeknou, že je měsíc jejich, potom se začne hovořit o tom, jak se na ten měsíc dostat a nakonec, jak je to možné, že momentálně se na měsíc dostat člověk nemůže, když tam létal už před XY lety a pravda vyjde najevo. Alespoň takto by se mi to líbilo a myslím si, že tímto prohlášením Donalda Trumpa je k tomuto scénáři opravdu pěkně nakročeno. Poslední zpráva je smutná. Asi se vám to již doneslo. Dnes zemřela paní Tereza Spencerová. Jejíž články, úvahy, informace, zejména pověstné ranní kávičky, pravidelně přinášela na Svobodném rádiu ve vysílání našeho rádia paní Soňa Zikmundová. Je nám to nesmírně líto, vyjadřujeme upřímnou lítost a samozřejmě soustrast pozůstalým nad touto ztrátou. No a pan Radim Valenčík napsal velmi pěkný článek, velmi pěkné rozloučení s Terezou Spencerovou, tak si alespoň kousek přečteme. Zemřela žena, která porazila mediální mainstream. Náhle a nečekaně. Srdíčko, dnes dopoledne. Budou nám chybět nejen její ranní kávičky, které přinesly více seriózních, objektivních, ověřených a pravdivých informací než vysílání České televize za 24 hodin. Kávičky odešly asi tak týden před odchodem Terezy Spencerové. Nový majitel Primy CNN je zrušil. Jeden z věrných čtenářů Terezy Spencerové se Primy zeptal, proč byl zrušen tento informační výstup. Zde je odpověď. Paní Spencerová přijala jinou pracovní nabídku v rámci připravovaného projektu CNN Prima News. Nový formát bude jistě atraktivní nejen pro její věrné čtenáře, ale široké publikum. S přáním pěkných dnů a pevného zdraví, drahá Mašková. Radim Valenčík dále v článku připomíná některé
trefné komentáře Terezy Spencerové, ale na ty už teď nemáme čas a ostatně je znáte z vysílání Soni Zikmundové, tak si ještě přečteme závěr. Na rozloučenou jsem hledal v nedávných vzpomínkách něco moc pěkného a vzpomněl jsem si na historku, kterou vyprávěla. Byla se svou maličkou bílou fenkou Chelsea ve Zverimexu koupit nějaké granule. V koši tam měli malinká koťata na rozdávání. K jednomu se Chelsea vrhla a začala ho olizovat. Láska na první pohled. Odmítla odejít z obchodu, dokud si kotě neodnesli. A pak žili všichni tři šťastně, víceméně i Tereska, která to nikdy neměla lehké, až do včerejška. Čest její památce a jejímu odkazu, který bude žít v nás a který nás zavazuje. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem všechno a s tichou vzpomínkou na paní Terezu Spencerovou se nyní s vámi loučím.